Tak jo, čau, já jsem Martin a dělám pro takovou malou agenturu a tím, že děláme různý drobnější systémy, tak se často setkáváme prostě s tím, že klient přijde a teďka a chci tady mít toho uživatele, který se mi přihlásí, potřebuji tady nad tím nějakou kontrolu a tak dál. Celkově se tady to téma vlastně nazývá autentizací a je to obrovský téma, kde se dá o čemkoliv jako mluvit. Ale nejdřív o čem jako tady ta přednáška vůbec jako nebude, jo. Určitě nebude o nějakém hashování hesel. Tomu se nechci věnovat, stejně tak se nechci věnovat tomu, jak je ukládat, do jakých storage, na to se můžete zeptat někoho trošku jinýho, jo. A dál se nechci bavit vůbec o tom, co je to autorizace. Rozdíl mezi autentizací a autorizací je v ten, že autentizace je o autenticitě. To znamená... v podstatě přihlášení, ale nemusí to být nutně jenom přihlášení. Znamená to, že já jsem fakt já. Z toho se odvíjí kolikrát třeba nějaký ukradení identity, když vám někdo uhádne heslo, což pokud používáte password manager, což předpokládám všichni používáte, tak by se snad nemuselo stát. A autorizace už jenom říká, pokud je to tady ten člověk, máš právo udělat danou akci. A o tom já se právě bavit nechci, nastíním to, ale nechci se o tom víc bavit. Ale taky se nechci bavit o GDPR. To je úplně samostatná kapitola a vůbec si nemyslím, že technická mnohem víc jako legal. A trošku možná budu navazovat na to, o čem mluvil Filip. A to je to, že když už děláme na nějakém projektu, tak typicky ten zadavatel potom přijde a řekne a už jenom přidáme to přihlašování, ne? Co na tom je vlastně jako složitýho, ne? Prostě přidáš jako dvě políčka, je tam jako jméno, jo? Co je na tom fakt jako složitýho, jo? Druhý políčko heslo a tlačítko přihlásit se, jo? No, tak jako co s tím jako souvisí je to, že já můžu se buď přihlášovat jménem, heslem, navazující autentizace může už probíhat trošku jako složitějším způsobem. Takový klasický HTTP Basic posílá jméno, heslo vlastně v každém requestu. A když používám klasický server-side rendering, typicky mi to chodí pomocí cookie, už mám nějaký jakoby token, mám nějaký klíč, pomocí kterého se autorizuju. Pak mám nějaký OAuth 2, tam už vyloží nějaký access token a refresh tokeny tam chodí po té síti. Nebo si můžu autentizovat dokonce i nějakým klíčem, v případě třeba SSHčka. Tak říkám, já mám ten privátní klíč, ty víš o tom, že tady to je můj public klíč, tak já jsem vlastně tady ten člověk a to je vlastně ten můj průkaz té mojí autenticity. A to je to, vlastně, o čem já se tady chci trošku bavit. A chci trošku nastínit to, jaký otázky při tom, když člověk navrhuje tady ten proces, tak co s tím všechno vlastně souvisí, na co si člověk musí zodpovědět. A že to není fakt tak jednoduchý, že si řeknu, tak tam přidám ten přihlašovací formulář a bude hotovo. Mám to rozdělené na nějaké tři části. Ten základ je opravdu, který se týká jenom toho přihlašování, toho samotného procesu. A ukáže se, že to není zas tak jenom jednoduchý. Pak mám něco, co s tím souvisí a pak samostatně ještě kolem all-outu a pak nějaký vyústění toho povídání. Takže ten základ může být toho, když se budeme o webových aplikacích, přihlašujeme se jménem, heslem. To je taková jako klasika, téměř vždycky to je potřeba. Případně se můžu přihlásit nějakou třetí stranou, Google, Facebook, to je dneska už skoro všude. Ale můžou být speciální produkty, které budou speciálně pro vývojáře, vyvíjející open source, tak tam můžu chtít třeba jenom přihlášení GitHubem, GitLabem, Bitbucketem a vlastně to mi může stačit, protože třeba jako ten člověk stejně musí ten účet mít. Nemusím se pak vůbec zabývat nějakým jménem, heslem. A je dobrý přemýšlet tady v těch konotacích toho, když ten produkt vymýšlím a vyvím a chci tam tohle přidat, jestli si musím vůbec ten systém rozšiřovat o nějaký balík toho, že budu nějaký jméno, heslo vůbec řešit. Když už teda jako to jméno, heslo ale chci, tak je potřeba, aby se ho ten uživatel mohl změnit. Z toho důvodu, že přesně má slabý heslo, nebo uplynul půl rok a někde mu vyběhlo, hele, měl by si každý půl rok prostě jako to heslo změnit. A nevím, kdo by si to nastavoval, ale jako když máš třeba jako šestimístní heslo, tak to třeba chceš měnit, že jo, abys to trošku jako měnil. Ale není to jenom o tom, že jsem si ho chci změnit já jsem ho mohl samozřejmě zapomenout. Smazal jsem si ho omylem. A teďka jak to teda obnovit? Celkově tady ten celý proces té změny má několik jako variant, to znamená, jsem přihlášený, nějak se autentizuju. A když přihlášený nejsem a potřebuji si to heslo obnovit, tak potřebuji udělat vlastně dvě autentizace. První je vyžádat si nějakou informaci o to, abych já si to heslo mohl obnovit.
a tím pádem, aby se ověřila ta moje identita. To znamená, na základě čeho já mám právo nechat si poslat třeba e-mail s nějakým obnovovacím tokenem. Nebo poslat si dopis a v něm šestimístný kód. Jo? A druhá věc je, kde, jakým způsobem teda ten uživatel potom jde a to heslo si změní. Přesně, že zadá ten kód, že musí někam kliknout, že se tam předá nějaký token. To jsou vlastně dvě autentizace, že on skutečně je tím, za koho se vydává. A zase je to nějaká jako varianta, kterou, nad kterou člověk běžně nepřemýšlí. Pak tam můžeme přidat jako to, že to fakt chceme mít hodně robustní, chceme jako to zabezpečit. Můžeme chtít 2FAčko nebo MFAčko přidat do toho systému. A teďka zase, chcem to jako vyžadovat po všech, fakt jako je ten systém tak kritický, že to musí mít všichni nastavený. Jak se to bude nastavovat, který z těch systémů budeme podporovat. Budeme podporovat třeba nějaký hardwareový klíče. Co když to ten člověk ztratí, někdo mu to ukradne. Já mám třeba v telefonu nějaký Google autentikátor a když jdu na nějaký webovky a zapnu si to tam, tak si mám stáhnout nějaký kódy. Předpokládám, že na to může existovat nějaká knihovna, která už tady to nějakým způsobem řeší, ale já musím produktově přemýšlet nad tím, jak ten proces bude vypadat pro toho uživatele. Aby ten tomu rozuměl, aby se někde nestratil a aby to pochopil, aby si to nezapomněl stáhnout, protože pak se k tomu účtu třeba nedostane vůbec a bude to potřeba řešit pravděpodobně i dost jako ve fyzickém světě, že musím někam třeba přijet a ukázat občanku. No a samozřejmě, když už se přihlašuju, tak se musím umět i odhlásit. A to odhlášení může být toho, že jsem přihlášen a já kliknu na tlačítko odhlásit. Ale taky to může být v tom, že já jsem vlastně prodal telefon, nevymazal jsem ho a chci, abych se tam odhlásil. takže potřebuju umět a chci tady to řešit, chci to nabídnout těm uživatelům. Úplně validní odpověď může být kašlu na to. Tohle to řešit prostě nebudu, je tam nějaká expirace přihlášení, prostě je to mimo ten scope. Ale je dobrý se nad tím zamyslet. Minimálně se jako vědět, že tohle to je potřeba řešit. A to je zrovna jedna z těch věcí, které si myslím, že spousta jako lidí, kteří řeknou, budeme se jenom přihlašovat, přesně opomíjí. A to je to, co bylo vlastně všechno k tomu samotnému přihlašování. Klidně se rovnou ptejte nebo vykřikněte na mě, jestli vám tam něco chybělo, co, s čím jste se někde jako setkali za nějakou variantu. Ještě mě tam chybí v podstatě jako kdyby single sign-on. Ano, dobře, ale s tím jsem se tolikrát tak často už nesetkal. Respektive to se dá schovat trošku za tu třetí stranu toho, že tam mám ten Google. Jo. Tak to já bych čekal, že o tom budeme mluvit teď. Jo, teďka já chci trošku mluvit spíš o správě jako uživatelů jako takový, protože abych já právě mohl se vůbec přihlašovat, tak nejdřív ten uživatel se mi musí v tom systému objevit, že jo. Jo? A to je trošku o tom, co mluvil i vlastně Filip, já tu registraci můžu dělat tím správcem toho systému, prostě že někdo půjde, spustí si nějaký skript v konzoli, tomu vygeneruje hash hesla a nějakým způsobem se to jako zprocesuje třeba e-mailem nebo po Keybase nebo po nějakým bezpečným komunikačním kanálu. Nebo ten uživatel na opačné straně toho extrému přijde a řekne, já se chci fakt zaregistrovat, tuhle službu chci prostě používat. Nebo se mi stalo, že jsem někde udělal objednávku na nějakém e-shopu. Je, rovnou jsme vám založili prostě účet, tak jako tady si když tak nastavte heslo. Těch variant je zase víc a zase záleží na tom, jak ten systém vlastně funguje a co je teda potřeba udělat. Ale co je vlastně důležitý, tak když si tam ten člověk nastavuje to první heslo. Když se registruju sám sebe, tak je to poměrně jednoduchý, můžu si ho tam říct jako rovnou. Jo? Když to je po nějaký akci, tak jak to vlastně proběhne? V průběhu té akce musím zadat heslo. A není to potom zase jako produktově trošku odvrácení té pozornosti toho zákazníka od toho, že vlastně jako dělá nějakou objednávku. A tak jako dobře, tak jako si ho nastaví někdy příště skrze třeba proces zapomenutého hesla, což může být validní věc, nebo mu automaticky rovnou pošleme jako nějaký e-mail s tokenem, aby si to heslo nastavil. Jo? V případě tady těch posledních dvou variant to může být přesně toho, že já přijdu a řeknu, hele, tak máš heslo 1, 2, 3, 4, rychle se přihláš, než to někdo jiný uhodne a nastav si svoje vlastní nějaký pořádný. Jo? Takže tady to si jako rozhodnou podle zase varianty. Další věc je ještě to, že kdy já dávám nějaký souhlas se zpracováním údajů, posílání nějakých jako e-mailů o tom, že si tady můžu koupit třeba novou sekačku. Jo? Což je super, většinou to weby řeší tím, že tam je checkbox, zaškrtnu a hotovo, jdu dál.
ale zajímalo by mě, kolik lidí třeba někdy řešilo to, že se ty podmínky změní a je potřeba si vyžádat ten souhlas vlastně znovu od toho uživatele. Občas se to může řešit tím, jo? Řešil jsi to? Super. Ještě někdo to řešil tady kromě kolegy? Ano, to je pravda. Je možný dál jako automaticky tam uvíst přesně to, že se v budoucnosti můžou ty podmínky změnit, ale ne, vždycky se to dá úplně jako všechno říct. A jsou některé podmínky, které, i když tady to v těch původních podmínkách je, tak za nějakých podmínek to nemusí platit a musí fakt člověk explicitně ten souhlas dát, víc třeba příchod GDPR a muselo to být vyžádaný skoro u všeho. Já bych měl k tomu poznámku, že nedávno cd.cz keď som prišiel na tú stránku po dlhej dobe, tak mi vybehlo schválte tieto 4 veci a mali to fakt pekne urobené, ale zároveň mi neumožnili tú službu používať ďalej, ak by som ten súhlas nedal. Som ma trochu tak naštval. To je práve tá ďalší vec, akože OK, když už ti to teda jako niekto změní, ale ono ti to ani ty to můžeš používat teoreticky před tím prvním, jo? Proto já to tady vlastně mám taky vypsaný v formu těch otázek, jak já se vůbec budu chovat k tomu uživateli, než mi ten souhlas třeba dá. V případě, že se registruje sám, tak mi to může schválit během té jako registrace, ale co když potom přesně je tam nějaký přechodný období po změně. Buď tomu, tam to přechodný období může být, pokud já už se za to období dostanu. A už se to trošku jako nabaluje, už se zesložituje to, kde já tomu uživateli ten přístup teda dám, jako že to může používat, nemůže, a už se trošku bavíme o té autorizaci vlastně. Jo. Ale zase je potřeba si říct, jako potřebuju já tohle to řešit. U nějakého jednoduchého blogu pravděpodobně ne. Když budu dělat nějaký systém pro půlku Evropy, tak už se to může docela jako být chtít jako řešitelný. A další věc je dost podobnou, co vlastně s nějakou aktivací toho účtu. To aktivaci účtu samotnou jsem už dlouho se nikde neviděl, ale validaci toho vlastně e-mailu i docela jo. Ale důležité je si říct, jako proč já tady to potřebuju třeba dělat. Jo? Potřebuju já validovat to, že ta e-mailová adresa je platná? A jsou služby, dovedu si třeba představit e-shop, který chce aspoň tu e-mailovou adresu mít validovanou, aby si byl jistý, že když bude posílat zapomenutý heslo, tak ten e-mail existuje. Nebo když bude posílat fakturu. Jo? A v jakém případě já to budu chtít dělat? Vlastně zase dovolím tomu uživateli i bez tady té akce aspoň v nějakém rozsahu používat ten systém, to znamená, já mu třeba dovolím se přihlásit, dovolím mu třeba přidávat si ty položky do toho košíku, ale už mu třeba nemusím dovolit vyloženě odeslat tu objednávku z nějakého důvodu. A tvůj názor na toto, že 10-minutové maily, veda služeb prostě zadaš tam pocičo, zavináč mailinátor a pošle ti, ani ti ten email nepřijde a celé to vyhodí nějakou chybu. A víš, že oni tam je blacklist. Já si myslím, že ten blacklist je jako OK, protože ty, oni chtějí mít ten e-mail reálnej kvůli tomu, že tě chtějí z nějakého důvodu kontaktovat. Ty si ten účet zakládáš z nějakého dost podobného důvodu. Většinou. Chápu, že ne vždycky jako chceš, jo, existují stránky, který nechceš třeba, aby o nich manželka věděla, jo, ale... Takže chápu, že použiješ takovýhle služby, ale... A ty to vyšel, nemají ty blacklisty, ale... Díky za ty. Typy si pak vyměníte, to klidně jako. Já můžeš tomu mít i právní důvody. Máme jako fakt jako místa toho, kde ty potřebuješ jako kdyby fakt dokázat to, že ta adresa byla toho daného uživatele z nějakých právních důvodů. Chrání sebe často, no, jako provozovatel. No. Tak, tak. Jako a ty důvody můžou být často právě úplně mimo technologie. Můžou být kolikrát přesně mimo ten produkt. Jsou čistě jako legal, jsou čistě třeba biznisový. Ale je dobrý je vědět, tady ty otázky říct tomu člověku, co přišel, hele, tak pojď, tak tady přidáme ty dvě políčka. Samozřejmě ten uživatel má mít možnost i ten účet zrušit třeba, obzvlášť dneska kvůli GDPR. Jo. Já můžu jít a prostě říct, hele, chci ten účet prostě jako zrušit, už ho tady nechci. Mám pocit, že Facebook má nějakou podobnou jako funkcionalitu, ale on mi vlastně ten účet jenom jakoby zablokuje nějakým způsobem, on ho jakože schová, no. Když ho chceš smazat, tak musíš napsat na support. Přesně tak. A to je jako ta druhá věc, tady ten několika úrovňový, jak já tomu uživateli vlastně jako dovolím, jo.
A do toho tam vstupuje to, že budu muset pravděpodobně třeba řešit s financema. Hele, ale my tady na ně máme prostě finanční jako vlastně nějaký jako related issues, třeba kvůli fakturám, takže my ten účet vlastně nemůžeme vyloženě jako smazat, musí to být dohledatelný tohlensto, ale oni to smazat vlastně chtějí, tady na to přesně jako to GDPR myslí, v nějakých jako ohledech, ale ano, rozumím, ale jsou to prostě jako věci, které je potřeba jako řešit, ať už člověk chce, nechce, nebo se mu to líbí, nebo nelíbí. Když jsme se bavili o těch e-mailech, tak je potřeba si říct, jak je vůbec vlastně spravujeme. Někdo je chce mít nadizajnovaný, někdy stačí bohatě plain text, těch e-mailů je víc, kdo je nějakým způsobem překládá, kolik je jazykových mutací, jsou na to zase nějaký nástroje, typicky to člověk nechce dělat třeba v kódu, chce využívat spíš nějakou službu. A zase si tady to jako rozhodnout, typicky když dělám nějaký web, tak už tady to budu mít někde vyřešený jinde, ale je dobrý na to nezapomenout. No a samozřejmě ta autorizace je potřeba řešit. Ale teďka tady myslím to, kdo definuje, co je ten seznam vlastně těch permissions. Definuje to programátor, co je skupina vlastně jakoby těch uživatelů, co jsou ty grupy, které dostávají nějaké jako práva, kdo říká, který uživatel jako smí co. Je to někdo, kdo má přístup v databázi a také tam mění nějaký zaškrtávátka nebo je na to nějaký interface, jo. A tady to by bylo třeba dobrý, kdyby prostě já jsem jenom jako set a mohl jsem to dát tady prostě sekretářce nebo nějaký asistence, která na personálním, která přesně ví, kam je kdo zařazený a kde můžeme říct prostě kdokoliv se sám zaregistruje jako zákazník, tak prostě má tohle a podobně, nějaký pravidla. A zase to chci mít nějakým způsobem vyřešený. Když přejdu trošičku do těch už dneska pro většinu aplikací složitějších standardů, tak se tam bavíme o tom, že v OAuthu už můžu mít několik klientů. Například samostatně pro aplikaci, pro iOS, pro Android. Jak se ten klient registruje? Když si vezmu zase příklad jako Facebook, tam můžu přijít a říct, hele, já tady mám aplikaci a registruji vlastně sám sebe. Když budu malá česká firmička, která chce mít 4 partnery, tak to můžu dělat třeba registraci jako správcem té aplikace, protože to je manuální krok, který udělám 4x, mám hotovo a nemusím na to vymýšlet zase nějaký chytrý udělátko. To stejný opačný proces, jak se smazat. Co to ale bude mít hlavně za dopad pro ty existující uživatele, který toho klienta už používají. Jaký bude nějaký transfer někam jinam, jestli se o tom dozvědějí a tak dále. Potom tady mám něco, co v češtině zní trošku blbě, správa těch autorizačních pravidel klientů, tímhletím mám na mysli trošku to, kde já spravuju, kde si třeba klient vyžádá vlastně ty claimy, které v rámci OAuthu a ty scopy, ke kterým chce mít přístup. Zase na to musí být nějaká stránka, nebo musí být někdo, kdo za to nese zodpovědnost, kdo to nějakým způsobem definuje. Jak si o změnu zažádá zase ten klient? A zase, jestli to má víc subklientů. My můžeme totiž samozřejmě poskytnout té třetí straně naší aplikace jenom jednoho klienta pro všechny tyhle zařízení. Klidně pro tu chytrou ledničku a pro web, ať má jednoho z toho stejného. Ale většinou z nějakých praktických důvodů, pro nějaké debugování, security, můžeme to chtít rozlišovat. A zase, jaký budou ty jejich limity, jak budeme rozlišovat to, že mají nějakého jakože hlavního klienta, jak s tímhletím budeme operovat, jaká bude ta vnitřní struktura. A ještě nějaké další otázky. A myslím si, že ten výčet jako nekončí, ale co jako technologicky nás může trošku jako asi vyděsit, je jak to celý naimplementovat. Pokud já bych si řekl, tak teďka chci a chci tam mít všechny ty featurey, o kterých jsme se tady teďka bavili, tak si myslím, že jako ta implementace bude na strašně jako dlouhou dobu a krásně by se teďka jako nabízelo to, že vám řeknu, ne, nemusíme, jako jo, protože existuje hromada balíčků, hromada závislostí a tady to je knihovna na OAuth, která tohle řeší a tady máme tady ten balíček. No a pak už vám vlastně zbyde jenom jako to poslepovat dohromady, že jo, napsat pár toho obslužního kódu a přesně to bude jenom to jednoduché přihlášení. A to je přesně to, čemu já se chci vyhnout a myslím si, že dává mnohem větší smysl podívat se spíš po existujících službách, který už přesně tady tu správu a registraci umožňují. V případě Google Suite to může být pro interní tým uvnitř firmy. Většina těch uživatelů, pokud používáte Google Suite, tak tam ten účet už má a nechá se tam přidat balíček, který
a vám bude tu autorizaci řešit do těch vašich interních aplikací. Out 0, Okta bývá docela známa, dokonce i Amazon Cognito něco má. Abych pravdu řekl, žádnou z těch aplikací, kromě částečně Google Suite jsem ještě nepoužil. Chci to použít, takže pokud někdo jste ji použil nějakou z nich, budu rád, když mi nasdílíte, jak se spokojený. U toho Out 0 se mi líbí, že mají několik variant, umožňují asi 30 third parties providerů, protože kdo chcete spravovat to, že Facebook změní API a furt aktualizovat ten provider, a když taky budete mít další 3 third parties, tak se o to furt vlastně starat. Tady to je služba, která tady to by měla řešit do jistý míry za vás. Přiznám se, že neznám ty limitace, ale přijde mi tady ta varianta, kde já se maximálně napojím na nějaký APIčko a interně si řeším jenom to, že uživatel je pro mě IDčko a na to IDčko mám navázaný nějaký autorizační pravidla, tak je pro mě ideální, protože tady to všechno, všechen ten balast kolem jako tý security je ode mě odstíněný nějakým způsobem. To ty body, který jsem tady nějakým způsobem projel na těch slidech, tak jsem hodil do jednoho gistu, protože si to sám chci používat pro další projekty, jako takový jako seznam toho, co chci jako kontrolovat, jestli to na tom daném projektu je potřeba. Chci to dál rozšiřovat a když budete mít někdo nějaký tip, o co to rozšířit, tak budu moc rád a můžeme se o tom klidně pobavit. Ano, můžeš se ptát? Můžu to klidně překlopit do GitHub Repa. Budeš první, kdo pošle pull request? Zatím nevím, co bych tam dopsal, ale to napadá, že já dobře, dobře, OK. No právě, že jsem se dneska dopsal. Ale je public, tak to dopadá. Dám to public. Bude to public a já to možná i tweetnu někam po sobotě. Klidně se ptejte, cokoliv dalšího. Aspoň souvisejícího teda. Já jsem rychle pohubil ten Out 0 a oni mají nějaký jakoby pricing model. Mm-hmm. Tak jestli k tomu jsi nějak třeba, jestli jsi na to nějak narazil, nebo jestli to pak třeba, jestli to je v rámci jako jedné servisy, anebo když máš pod jedním účtem víc servis, tak by se jo. Jak jsem říkal, já jsem ty služby právě úplně jako zatím si nevyzkoušel prakticky, protože jsme řešili na jednom projektu přesně takhle přihlašování v podstatě na poslední chvíli a nakonec to dopadlo tím, že to mělo mít zabezpečení jenom pro nějaký demo, takže se tam dočasně hodil HTTP Basic. Ano, přesně to chceš, že jo? Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Jo, ale já jsem na ten jejich pricing model taky koukal a samozřejmě to dává smysl mít to do nějaké jako limitace. A myslím si, že tam nebudou mít vyloženě, záleží, jak to mají omezený, jestli prostě ti zakážou 7000 prvního uživatele přihlásit, zaregistrovat se, nebo jestli prostě ti automaticky zvednou ten tarif. Vím, že tam mají dokonce nějaký Enterprise Edition, kde i ty si můžeš provozovat vlastní storage, vlastní databázy na ty uživatele. To znamená, i ty uživatele máš vlastně pod kontrolou, ty data jsou tvoje a oni jsou jenom jakoby ten procesor. Tam máš ještě jako nějaký, můžeš tam mít problematiku, jako kdyby z hlediska toho právě, že ty data jsou u nich. Určitě. Můžeš mít nějaké legální problémy v právě. A pak v podstatě nevím, jestli si to tam řešil nebo neřešil, ale pak máš jako kdyby ještě varianty toho, že je to něco jako single sign-on, ale v podstatě jako kdyby, že toho uživatele on se ti přihlásí na jednom webu a ty ho na druhém webu už chceš mít přihlášit. Ano. V podstatě jako něco jako sdílená kuky v podstatě. Ano, ano. Přesně tak, ale jako tady v tom, ale to je přesně jakoby to, nebo hodně podobný to, o čem je ten all-out vlastně. Dobře, ale all-out tě jako kdyby ověří tam, jo, a ty se tím samým účtem vlastně můžeš ověřit na tom druhém webu. Ale já řeším jako kdyby to, že ty když se tady přihlásíš a pak jdeš tady na ten web vedle, že už chceš být přihlášený. To je jako trošku jiný use case. Jo, ne se moc přihlásit tím samým účtem, ale jasně. Už být přihlášený. Rozumím, ale ono ten all-out ve výsledku takhle jako funguje, že jo? On tam není zas tak jako dramatický rozdíl. A pak jsem ještě teďkon zaznamenal, že třeba GitHub má takový zvláštní jako věci, že ty tam přijdeš a jsi vlastně jako rádoby přihlášený do doby, než chceš udělat třeba změnit nějaký nastavení nebo něco takového. Yeah, yeah. A v tu chvíli si on, protože už si přišel jako přihlášený, vyžádá jako znova heslo. Že? Aby tě jako ověřil, že jsi to opravdu jako ty. Jo. Což může být vlastně jedna z těch otázek tam taky. Okay, yep. Přihlásím uživatele do nějakého módu čtení. Ano. Promote, write, budu chtít jako znovu jako jeho autorizaci.
a skôr by som povedal, že to je kritická operácia, ktorú si ešte hrať. Přesne tak, přesne tak. No, ale ty když se tam jako ověří, on to po tobě chce jenom jedno, pak už se tam můžeš propitávat. Já bych celkom no, na úrovni v rámci sešny, ano. A zase to má nějakou expiraci jo, prostě. To je určitě jako dobrý validní point, protože tady to je jako věc, kterou můžeš řešit. Ještě napadá jako otázka přesně to odhlašování na základě expirace. Mm-hmm. Jestli to je třeba jako napevno daný, že jsem se přihlásil a po 4 hodinách mm-hmm. to prostě jako odhlásí, mm-hmm. nebo jestli mi to odhlásí po 4 hodinách od poslední akce. Jo. A to si myslím, že právě by tady ty služby měly mít nějakým způsobem jako definovatelný, konfigurovatelný. Dobře, a jako nezaznělo to v těch tvých otázkách, co vlastně jo, jo. Se ptá v tom biznisu. Tam právě u té expirace, tam to samozřejmě má jako mnohem jako víc otázek, obzvlášť třeba u toho all-outu. Když budu používat klasický tokeny, tak tam tu expiraci mám nastavenou a klient se nemá spoléhat na expiraci, kterou dostal při tom, když dostal ten token, ale na to, jak odpovídá APIčko. Opačná situace je v případě třeba JSON web tokenů, kde naopak on má tu expiraci zase dramaticky kratší, ale vlastně vůbec se tam nekomunikuje jakoby s tím serverem, tím autorizačním, a ta expirace je napevno v tom tokenu a ten ani nejde vlastně revokovat. Nejde, ale právě musí vystavit novej, ale ten už, který byl třeba, který ti někam líknul, tak furt platí, dokud nevyexpiruje. Právě proto se jim nastavuje ta kratší expirace, dejme tomu 15 minut, když klasický access tokenu dejme tomu hodina. Proto jí má kratší, protože když unikne, tak ten jako tak je mnohem jako zkrácená ta doba na to zneužití. A tady to má jako dopady, ale jako skrze security nějakou a přesně potom ty můžeš použít třeba ten refresh token, že jo. To ti může udržovat tu sessionu zase od poslední aktivity. Což ale v případě toho OAuthu se neděje, protože refresh token ti platí od poslední změny a cest tokenu, jo. No ale třeba Symfony má implementovaný to tak, že při každém requestu vlastně tě autentifikuje znova. Jo. Jo, třeba to nedělá, vložit nějaký tu identitu, jo. Můžeš to nějak jako vynutit, ale jako Symfony to právě jsem tam na to narazil, že vlastně ono se tě pokaždý jako pokusí ověřit. Jo, ale to je dobrý point, jako tady to prolongování vlastně toho přihlášení, jako to je věc, na kterou jsem zapomněl. Díky. Jako říkám, určitě to není jako exhaustive, budu rád za to doplnění. Ještě někdo nějakou otázku? No. Jak tam uváděl ty různé způsoby autentizace, tak mým hodně oblíbeným způsobem, jak se přihlašuju, je zapomenuté heslo. Takže když to jako proklikneš ten e-mail, tak tam vyskočí jako debilní dvě políčka, aby zadal nový heslo. Jo. Což je pro mě úplně zbytečný, protože já z toho heslo stejně nebudu pamatovat. A že by bylo dobrý jako tohleto jako přeskakovat. Když to tak, že člověk, který to heslo zapomněl, si ho stejně nikdy pamatovat nebude. A rovnou ho prostě přihlásit a zdržovat se. Což je vlastně přihlášení přes jako one time password vlastně e-mailem, ano. Tam zase záleží a to mi tam určitě chybělo taky. Jako to je takový projeksáky, že když zapomene ten člověk hesla, tak bys mu k tomu formuláři mohl dát jako link na one password. Jo. Ale to už by zase chtělo partnerství s one password. Vidíš, máš business. Ale co si myslím, že je ještě druhá věc, tak to, co říkal David, tak tam záleží v tom, jestli já, když kliknu na ten odkaz, tak mě to rovnou přihlásí a já si můžu jenom to heslo změnit. A nebo jestli mě to jenom hodí a ten token, který mě přišel, tak mi jenom to heslo změní a já se musím znova přihlásit. No, což je zbytečná otrava. Samozřejmě, že to je otrava, to já jako... Protože přesně, proto to říkám, implementujte to tak, že toho člověka úplně hnedka přihlásíte. A žádný hesla v něm nechtějte. On moc dobře ví, proč si nepamatuje. Blbý, ale tam ještě ověření, jestli to heslo není stejný jako minule, že jo? Přesně, no. Vždycky zkazí jako pětiminutovku. Zejména, když se tím heslem snažíš třikrát přihlášit, třikrát ti to nevezme s tím, že je špatný, a pak ti ho nevezme, protože už si ho použil. Tak. A ono, ještě třeba k těm expiracím, ono ta expirace není třeba jenom u toho access tokenu, JSON web tokenu, refresh tokenu, ale ona je vlastně u tady těch jednorázových hesel. Ta musí být velmi krátká. Ta musí být za první velmi krátká a druhá věc, myslím si, že by měly fungovat podobně jako refresh token. Jakmile už to jde jednou na ten server,
tak je jedno, jestli to bylo platný, neplatný, prošlo to, failnulo to, protože nějaká chyba v kódu později. Prostě má být okamžitě zneplatněné, jakmile ho ten server prostě přijme. To má být úplně ta první věc, kterou ten server vlastně udělá, aby to nešlo dvakrát po té síti, aby to nemohlo někde líknout. Ale expirace toho dočasného hesla musí být dostatečně dlouhá, aby stihlo přijít e-mail centrum.cz, takže jde. Ale ještě mi napadá... Tam se dá udělat výjimka, pokud centrum.cz. Ještě můžeš takhle řešit přihlášení do té jedné aplikace jakoby z vícero míst. Jak to myslíš? No jestli třeba, jako kdyby, když já se přihlásím na telefonu, mm-hmm. tak mi to třeba odhlásí jako kdyby z počítače, kde jsem byl přihlášen předtím. Mm-hmm. Vlastně můžeš být jako přihlášen třeba jenom jednou. Mm-hmm. No, a nebo jestli vůbec jako povolíš to vícenásobný vlastně přihlášení. No tady to může být přesně to designové rozhodnutí, kdy řekneš, můžeš být přihlášen jenom jednou a tím pádem ti nedává smysl třeba tomu uživateli někde vystavovat, jsi přihlášený na tady těch pěti devices a ještě máš přihlášenou, já nevím, ledničku. No. Jo? A teďka si můžeš vyklikat, co chceš zrušit, tak mu prostě řekneš jako produktově, hele, může být přihlášený pouze na jednom zařízení a ze všech ostatních jsi automaticky odhlášený. Něco podobného mám pocit, dneska dělají nějaký streamingové služby, že když se člověk přihlásí víckrát, než nakolik má jakoby licenci těch zařízení, tak z té nejdýl nepoužitýho to odhlásí. Jo, to je vždycky super. Jo. Pak se to člověk zrovna okamžitě vezme do ruky a je odhlášený. Jo, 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 jo. Jestli můžu, no, určitě. Řešil jsem, pak to bylo, ani nevím, jestli se to implementovalo, měl jsem požadavek na to, aby tohle ta obnova hesla, mm-hmm. aby se při obnově hesla nagenerovala ještě jakoby, nagenerovala se kukina, aby si mohl obnovovat heslo pouze z počítače, ze kterého si zadal tenhle ten požadavek. Mm-hmm. To znamená, v tom e-mailu se musel prokliknout ideálně, když to mm-hmm. třeba jakoby jinde, ten e-mail. Jo, rozumím, rozumím. Nebo typicky chtěl si to udělat přes telefon, jakoby tu obnovu hesla, mm-hmm. to byl problém. Řešil jsi to někdy v reálu, že jsi tohleto řešil, že byla tohleta restrikce, že ta obnova musela se províst v tom prohlížeči, ze kterého byl ten požadavek? Nikdy jsem to neřešil. Jo. Já jsem tohle zavřít na LastPass. Do dneška jsem mi nebudu získat heslo ke svým heslům. To mi přijde jako strašná pravina, protože třeba když používám Linux, tak když si aktualizuju prostě na novou verzi, tak se to automaticky bere jako nový systém, nový počítač a tím pádem bych byl ztracený. No ale v prohlížeči ti zůstane ta kukina, že jo? Obnova hesla, to znamená v rámci toho 10-minutového okna, co máš ani typicky expirace toho tokenu, recovery tokenu, tak to muselo by byla tam ještě jakoby druhá kukina, která prostě autorizovala to, že si to vlastně obnovuješ heslo, na tom počítači, z toho samého browseru, na kterýho si zavolal vlastně. Já myslím, že jsem se původně registroval. Ne. To už bys si nevyžádal obnovu nikdy. To bych si asi neobnovil nikdy nic. Ale bylo by to zajímavé sledovat, jako, jak ustává takhle to dění na tom internetu. Zvyšuje se počet sebevražd. Nusovák je narvaný. Ten je narvaný i tak, ale... Já myslím na plotek. Dole hrozný bordel. Trauma je nejezdí. Apokalypsa. Tak jestli už je nějaká další otázka, tak díky moc. Děkuji.